Zelí, vítej doma. Začnu asi osobní otázkou, kdy jsi se dozvěděl, že nastoupíš za Kladno? Děkuji za přivítání. No, dozvěděl jsem se to včera asi v 9:30 večer, když mi pan Čermák volal, pak mi volal pan Weber ze Slavie, že mám jet normálně na trénink ráno a pak se připojit ke klukům a že asi nejspíš budu hrát proti Litvínovu. Takže bylo to last minute, nebyly třeba před sezonou nějaké jednání ve smyslu, že by na to mohlo někdy dojít? No, nikdo mi nic neřekl, ale mám tam údajně napsaný střídavý starty, což jsem nevěděl a za což jsem rád. Takže to byla pro mě taková příjemná zpráva a jsem za to jedině rád, no, že to tak dopadlo. S jakýma pocitama si bal tu výstroj a odjížděl vlastně směr Kladno, potažmo Chomutov, sezonu hraješ prvoligový Slávy, najednou prostě z ničeho nic, jiná soutěž, jiný manšaft, i když to tady dobře znáš, co se ti v tu chvíli honilo hlavou? Asi trošku nervozita, vůbec jsem nevěděl, co o tom mám čekat, je tady hodně nových kluků, ale zase na jednu stranu tady znám všechny ty lidi, co to dělají, ten hokej, trenéry, realizační tým, takže to ze mě asi po příjezdu do kabiny hned opadlo trošku a naopak se objevila nějaká ta nostalgie a takový příjemný pocit, přece jenom jsem tady strávil pár let, takže to je spíš jako ty pozitivní pocity. Na druhou stranu z větší části si naskakoval s Kubou Suchánkem, tak se Segem se znáš z loňského ročníku, bylo to pro tebe o to snazší, že už si věděl trochu, do čeho jdeš? Přesně tak, Seg je výborný hráč a pomohl mi tam trošku, já jsem byl nervózní při prvních střídáních, tak mě tam trošku pomohl, pozvedl mě, pozbudil, my jsme se snažili jsme si navzájem vyhovět, jo, řekli jsme si, co chceme hrát a myslím, že jsme to i docela slušně plnili. Viděl jsem, že jsi se nebál hrát s pukem, nebál jsi se chodit dopředu. Nakonec i chvilku před tím druhým gólem, co dával Láďa Zikmund, tak jsi byl docela blízko u branky. To byla taková trma vrma. Jak jsi viděl ten gól na 2-1 Láďův? Já jsem vlastně pleky to zatáhl to do pásma, já jsem si tam trošku, najel jsem se tam dopředu, trošku víc si myslím, že jsem si dovolil, schodil jsem to za bránu a pak už výborná práce Plekyho a Jagra a jenom Láďa už to tam pak v podstatě jednoduchý, už to tam jenom doklep do té brány nebo ho to trefilo, takže tak, měl jsem to hned z první tý, takže super, paráda. Pro tebe možná trošku těžký hodnotit, když jsi přijel takhle na poslední chvíli, ale přece jenom nebudeme si lhát, ta situace není dobrá. Posledních několik zápasů se prohrálo. Ty jsi byl nervózní hlavně kvůli sobě, ale cítil jsi třeba na týmu nějakou nervozitu z toho, že jsou teďko fakt dole? Právě, já Kladno sleduju a vím, v jaké je to situaci. Přece jenom jsem to zažil tady v extralize, když jsme spadli a asi jsem se dokázal vžít do té role, jak se ty kluci cítějí, když se nedaří, když je to dole a všichni na vás tlačí okolo, je na vás velký tlak, aby se to extraliga udržela. A myslím si, že jsme to s klukama dneska vzali za ten správný konec a že už to půjde jenom nahoru. Teď při tý děkovačce s fanouškama nebyla to trošku taková nostalgie pro tebe, protože v loni si na Kladně sice hrál, ale bylo to v podstatě bez fanoušků, takže kladenskou děkovačku si nezažil docela dlouho. Přesně tak, je to bomba, já hraju vlastně po dlouhý době před jako docela dost lidma. Bylo to super ví a doufám, že už to bude jenom lepší a že ty lidi budou přibývat a bude chodit víc a víc a tady ty opatření, že se toho za chvíli zbavíme a že už to bude zase jako dřív. Ale určitě ta děkovačka byla to bomba, zase vidět ty lidi křičet a vlastně nás pozbuzovat a tlačit nás dopředu.